Do nové mistrovské sezony vstoupili páťáci SK Kadaň na domácím ledě, kde hostili mužstvo Slovan Louny. K vidění byl rychlý žákovský hokej s pěknými akcemi na obou stranách. Mladé hokejisty podporovali na tribunách hlavně rodiče a tak atmosféra během utkání byla po celé nedělní dopoledne výborná. Trenér kadaňského týmu Miroslav Novák, který během zápasu burcoval svůj tým, mohl tak být nakonec hru domácích hokejistů spokojen. Ostatně zde jsou jeho slova. No, byl to samozřejmě první mistrovský utkání, i když my jsme hráli už dva přípravný s Chomutovem. Jeden jsme vyhráli, jeden prohráli. To by byl náš první mistrák. Vyhráli jsme o 11-6, což je paráda, ale to nejdůležitější je, že kluci fakt makali, bojovali, prostě což je základ, to po nich chci a jsem rád, že to tak plnili a za odměnu i vyhráli s těžkým soupeřem, takže jsem za to moc rád.